Tak jo, mohli jste si přečíst, že dneska to bude zase probhunt a co to bylo? On se teleportuje tady ten. OK. Takže počkáme, než se to tady dohraje. Je tu 10 lidí na serveru, takže nebude docela zajímavý. A mohli jste si všimnout, že dneska tady máme novou mapu, která se jmenuje Maze. Takže určitě uvidíme. Já ji někdy hraju, jako znám to nějaký dobrý rýsovky, ale moc mi někdy nevycházejí ty schovky. Takže já nevím vůbec, co mám říkat takhle. Když strávíme 2 minuty prostě, než tu najdou ty dva a bude to blbý. Takže podíváme se, kde někdo může být. Já si myslím, je tu Čech. On je tu Čech. Pozor lidi, tak se s ním zatím budeme psát. Já to dám takhle hled úplně ze zhora takhle. Tak jo, a můžete si takhle prohlídnout, tak ne. Tak jo, jdeme na to. Dobrý, nejsme hledači, takže dobrý. Omlouvám se, když v pozadí uslyšíte mého kocoura Valdu, ale on by si něco dal, no, ale teďka nedostane. Teďka ještě nedostane. Tak. Kde? Tamhle. Jdeme za ním lidi. Jdeme trolu. A je. A sakra. Tady je někdo. Player 353. Nějaký. Pšt. Lidi. Pšt. Pšt. Tady je někdo ještě. Remixian. Musím dávat pozor. La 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 la. Jo, on je tady. Já. Pane bože. Tak si tu zahrajeme disko, no. Haló? Haló? Je tam někdo? Co? Haló? Kolik je? 2, 4, 7 už hledačů z 16, ty bohu. Čus. A je. A sakra. Lidi, všimli si nás. Zrej, krabice, zrej. Krabice na útěku. Jo. Sakra. Ne, tak to ne. Škoda lidi. Já jsem si říkal, že jsem tak škoda. Vážně škoda. Zabili jsme tady někoho a on byl poslední, takže super. Zabili jsme posledního a jdeme si zase schovat. Jak to, že... Už tady jde. My se to nějak bavilo, ten nezapomíný schůl. Už tady je. Pšt. Tady je pšt. Jestli neříkejte. Drhám.
Ale tohle to nenápadne. Ne, nebude, protože tady ten je to prozradil. La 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 la. Čusík! Sakra. Škoda. Velká škoda lidi. Jdeme hledat. To už samozřejmě všechny zase najdu, jak je zvykem, že jo. Tak. Ne. Ne, tady nic. A jsem blbej. Ty. Tamhle ten. Ale já vám říkám, že uhni. Kdo? Jedno z toho. Pardon lidi, ale já bych se tu chtěl jakoby někým takhle zpřátelit a s ním tady takhle hrát. Kdo ví? Třeba s ním bude i další video. Ty bláho. To je poslední lidi. Ty bláho. Kde je? Najděte ho. Najděte ho. Kde? Sakra, kde je? Bože, kde je? Nás jsou určitě někde trolí. Já to vím. Kde je? Bože. To může být lidi. Ona si vyhraje. Bravo. To. On je někde baglej. On je určitě někde baglej, protože je prostě ne, on je tu prostě baglej někde. Kde je? Ne. Tak lidi, ale on vyhrál a toto bude asi konec pro to video. Jestli se vám video líbilo, zanechte like, odběr, budu za to moc rád a uvidíme se v dalším videu. Takže zatím.